How many people do bother you with Fantasy Premier League? I've heard that you're playing. Yeah, no, we have a little league with a couple of lads, but I've not been on it for a couple of weeks, if I'm going to be honest with you. I don't pick myself. I don't know if you're going to ask the question, but I don't pick myself because I don't want to jinx myself. Yeah, but you belong once again to the most bought players. I've just checked it, so okay. Now you're fine. You're putting more pressure on me. Yeah, you're trending again. But also, who is trending is Anthony Gordon, yeah. A very popular one. I might captain him, so would you advise me that? Because he's having a very strong season, and it doesn't surprise me because he's a fantastic player, so I'll triple captain him. Kieran Trippier exkluzivně pro Kanál Plus Sport. Mimochodem, borci kapitánoval Oliho Watkinse, což teda mě neprozradil. Mě navrtával do toho, abych dal triple captain Gordonovi, to jsem naštěstí neudělal. Ale když ještě zůstaneme u Watkinse, je to dobrá volba do budoucna? Já bych řekl, že jednoznačně, protože Oli Watkins zápas co zápas dokazuje, jak skvělým je útočníkem. A u něj stačí ta jeho nejvyšší zbraň, schová se za záda obránce, pohotový náběh, přesná přihrávka a tohle Watkins má ty zakončení. Ale já si nemůžu odpustit komentář tomu Trippierovi. Asi musel vidět, jak je Sheffield slabý, když tam vyhráli 8-0. Hele, Watkins je pro mě hrozný téma a já prostě nevím. On jako když hraje Aston Villa do plné obrany, tak celkově se docela trápí. Aston Villa má ráda takový živelnější fotbal, já to všechno chápu a tam bych řekl vyniká Oli Watkins. Teď Aston Villa čeká poměrně jednoduchý los, což byl i Sheffield, tak jako povězme si, bude Watkins dodávat těch příštích pár kol, kde já ho potom jako asi pravděpodobně plánuji vyndat. Ale bude dodávat? Teď to řekl jak na nějaký křišťálový kouli. Přál bych jako si povězme to. Si, víš? Povězme si, bude jako dodávat. Ale hlavně těch alternativ už tam máš hodně, že jo? To je potřeba říct. Čí